Consogli do prdele. Chtěl by to nějaký jinačí ten. Jako jinačí divizi. Ne, počkej, to ne. Ne, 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 ne. To mě taky nezajímá. To mě je úplně uprdele. Jak si změním to? A nechci hrát s tím, nechci hrát s tou zbraní, co mám. Ne, jedno, zkusíme to tady. Toto je docela zajímavá mapa. Jsem viděl u někoho, kdo to streamoval z PSK, tady tohleto. Jo, tohle jsem hledal. Že tady je. Dáme si tohle, čede. Oje. Oje. Gibraltar. Remember your training. Make us proud. Můžete mi říct, proč to mám lokují na 91 FPS tu hru? We have the momentum. We have the momentum. Vůbec nevím kam jdu, ale... je v pohodě. Čuráku. Trapný. Jo, tady se to dělá. A jo, takhle. Jo, hnedka mám 190, hehe. To je krutý, hoši. Jenom je strhou tady ty dozad gameři, to je jako docela otravný. Vypadá to dobře, hraje se to taky dost dobře. Líbí se mi, že to je takový jakože rychlý hodně ta hra. Co? Ty pičo, hoši, viděl jste taky na bodu? To je hajzlo. Já pušuju, že to je můj. Dětko. Headshot, tak ne no. Je to hodně krutý, tyjo. Mega se mi to líbí. Hni! Payback. To je můj, tyjo. Zvuky jsou taky dost dobrý tady v téhle té hře. Ne, dozad gaming! Počkej, občas se mi to sekne, jak se tak koukám. Na ten stream, to vypadá dobře. Musíme nějak poladit. Recon
skočil rybičku na zem. Sprintuješ. Jo no. A tam je nahoře ta piča. Ty pičo, ještě nečupte to ale jako jo. A jestli nečupí v Call of Duty, to není PUBG, to není škrškr. Počkej, zkusím tady obejít. Já jsme ještě nebyli chat, ne? A oni to tam mají na maje za čupiny, ty vole. Čupit na deathmatchu, ty vole, kde to jsme, kurva. Tam byl milion. Co je za zbraň? Jo, to je tohle toto. To je Thompson, ne? Piče. Čurák se sniperem. A skoro jsme ho rozjebali, čede. Kurva, já ho nikdy nezabil toho snipera, jak tam čupí furt. Blbečku. Easy.
carried the day. Easy copy, what the hell is that? Ty pičo, on to dobře rozdál. Chci vědět svoje KDAčko. To je asi hodně po piči. No, tak moc ne, no. Čižo, dáme teda spolem?